Byl jsem druhým majorem, to je to naléhavé. A poručík platí, že se správně jsem. Poručík platí. Služba. Soudruhy platí a trestní víc SNB za soudruhým majorem. Rozumím. Končím. Můžete jít dát. Čas práce. Čest. Co mi nechcete soudruhy? Co děte? Vážnou věc, soudruhu majore. Máte vraje doškodnou. Čili Marvan, mladěn jsme utěkl. Marvan, to znal? To je jeden z nás, ale dělal pro druhou stranu. Soudruzi se z TB zachytili na přátelskou komunikaci. Chce přejít hranice ve vaše prostoru. Víš, že po něm jdeme, takže se možná pokusí o diverzní akce, aby vyvolal zmatek. Marvan, jsi čas.